Čustel jsem já Bekidom, vítám vás u dalšího dneska jsme tady s Denisem. Čuste? A dneska můj brácha, jak víte, začal dělat YouTube a začal streamovat. On je spíš jakoby streamer, když tak vezmeš. A já mu dneska chci udělat takový challenge, za každý kill, co dostane ve Warzonu mu dáme 1 libru, což je na českých koruny tady, máte to na obrazovce někde. Kolik si myslíš, že dostane killu? Já nevím, Taky nevím. Já jsem ho neviděl hrát. Jako on šity dobře. Jo, jestli dostane 40, a to není možný. Jdeme na to, pošleme mu donate, Denisku, napíšeme mu, hello, I will donate £8 for every kill you get. Yeah, děkuju. Hello, I will donate £1 for every kill you get. Thank you, thank you. Oh, my Robert, you hear that? Dominic done a YouTube video, and for every kill I get, I will get £1. Je docela nervózní. Víte co? Jestli dostane výhru, což nedostane, tak nic se nestane. No. Prostě jako, jestli dostane výhru, tak mu pošlu, nevím, uvidíme, kolik bude mít killu. Ne, nevidíme, slyšíme tě dobře, more. Slyšíme to úplně vadí. Ne, teď vidíš, jak se to... Takhle, perfekt. A píš, čekáme, ať mluví česky. More, já neumím psát na tom keyboardu do píšťaly. Pište za mě, prosím tě. Budeme mu to poslat hned, anebo si počkáme pořád, nebo to poslat postupně, ne? Hned. Ne, že jo, postupně, let's go. To uděláš, už si rozmyslí, co koupíš za peníze. Nemyslíš, že dostane víc než 20 kg, takže 20 liber, ale 20 liber. Bacha. Ale ještě se mu rozbomí jako sluchátka, takže to je perfekt. Dělej, takže to je libra? Dostat to Gucci Chaser. Dostat to... Ne. Nezabil ho on. To je Gucci Chaser, ne? Jo, nezabil ho to. Hej, víš co je na hovno, že já vůbec neslyším ani hru jako už, jo? To je jeden kill, počkej, jo. Jo, pošláme mu libru za 1 kill. Další, počkej, 2 killy. Oh, Dominic, bro, you got pay up, bro. Kolik mám kills? 3, takže to jsou 3 libry. Takhle? Jo. Koupit, poslat. Poštu 2. Poslali jsme 2 libry, dostal zase kill. Slyšíš peníze a najednou zase. Dominik bude platit, bráchu, to ti říkám já teďko. Další 2 libry. Děkuju Dominiku za ty peníze, děkuju moc. Chci slyšet. Za tebou je ty debile. Gucci Chaser. Ale on už na to elimination, ale on ho nezabil, že jo? Nezabil. Zase ho jo, zabil. Já jsem to neviděl. Taky ne. Počkáme po situaci, počkej, budeme si to počítat, hele. A nebo 2. A počkejte, mě se ptá banka, jestli to jsem já. Posíláme hodně peněz, no. No to jo. Ok, počkejte. Ano, jsem to já, prdele. Čekej, já musím, ne, moje libra je tam nahoře. Čekej, moje libra je nahoře. Mám jí. Zase, víš co, nech to tak. Jo. Ano. Fé, pracuje na sluchátka prej, dobře, dostane další kill, další libra. Tak mám pošli zase, ne? Počkej, o nějaký situaci, že můžeš dostat ještě killu, chápeš? Počkáme jako, až se to stakuje trošičku. Já si myslím, že... No ale my jsme už mu dali... Nevadí, to. tak nevadí. Ne, tak teď mu nepošleme. Teď mu nepošle na to, že to, no. Dobrý. Pošle mu libru. A na co libru? Za tady toho písama bloku. Ano, protože... Nebude nám říkat, co má vydělat. Přesně. Vidím.
Už vidím tu Libru. Schytal jsem to. Yes, tady máš smrde. Libra tě zabila. To je přežij, more 10 sekund. Dělej, potřebuju love, bráško. Yes, tady máš smrde. Libra tě zabila. Členství, wow. Tak víš co, příští koupíme si členství, jo? Kolik to stojí, ale... 2 2 libry, jaj. No, a koupíme si to dražší, jestli to Na něho to. Na ně, Jo, jestli vyhraje, tak možná. To si o sobě jako myslíš, to je dobrý zastřelená. Ne, kecám, to je docela dobrý price, ne že ne. Dobře. Hej. Jo, tam je. Ty můžeš to? Yes. Gucci se umře, vole, umři. To je rebel, to je dement, co dělá? Pořád na stejné místo, kde Asi jeho konec. Co teď, Dominiku, hej? Yes! Dáme ještě jednu šanci. Budeme hodný. No, ještě jednou, ličky, ještě jednou, to dáme. Jo nebo ne? No. One more chance, dobrý, ještě jednou, ličky, ještě jednou. Poslední šanci máme od Dominika, od 5 AK doma, lock in for your headset, no to jo, ty vole. Co mám psal, máš štěstí, že nemám 8-minutový video. Ale mám, to je bovtě, britičky, jo. A já jsem chtěl stejně nový sluchátka, já jsem chtěl wireless ones. Dominiku, kolik dostávám tady, bráško, takže počítej. Hello, ahoj, Betty. And make sure you don't buy a big headset, you cannot just move it. Já jsem si nekoupil tady tu sluchátka. To zabitý. Víš co, dáme mámě 1 do 5 číslo. A když si řekne 5, tak dáme... Já už mu neposílám víc než dáme někomu člen. Tak, jaký? 3. Máme. My právě natáčíme 1 libru. Tady s Denisem. A my se chceme zeptat, vyber číslo 1 z 5, jestli vybereš stejný číslo jako my, tak koupíme někomu člena. Ano. Ty jsi tam, ne? Jo. Přísám, to bylo vaše číslo. Ne, Papriko si to zaslouží. Kdo to dostal? Já to nevidím. Face Daneček. A tam, znáš ho? Face, ale mám Facebook. On tam ani není. Tady jsou. Oh shit. On umřel. Prohráli. Takže posíláme mu 10 liber. OK, takže 10 liber, hele, výhra. Nedostal ty, co měl dostat, je shit, tak vidíte to, ale dostali jsme mu 10. Nevadí, děkuju stejně, Dominiku, fakt, vážím si toho, že pomáháš malému streamovi jako já. Tady máš video. Wow, děkuju moc, Dominiku, 10 liber poslal, wow, to je největší gift, co jsem tady dostal na YouTube, tyhle, musím říct, děkuju moc. Jak to si rozsekal, Dominiku, ale nemusel si, ale děkuju moc, tyhle, fakt, rozsekal si, tyhle, fakt, že jo. Pošlu mu zase členství, no. Tak ještě jedno členství jsme, ale tak jako děkujeme, že jsi jako pomohli taky s videem a že jsi přispěl. Aby jeho fanouškové měli něco. Jo, ale my rádi podporujeme. A ne, fakt děkuji ti moc, já jsem nečekal, že bude Denis poslat o peněz. Já to neměl vůbec. Prosím, a toto se... Fuse, on byl tam, ne? Ne, nebyl. Fuse. Zase poslal nikomu. Membership, Pedikidom, tyhle, co mu dneska je, oši? Co mu dneska je? A kde jsou ty Fuse? On je asi odbyl na jeho kanálu, bych řekl. Asi jo. Hoši, tak to asi budeme končit. Asi jo, cool. Tak děkujeme, ale to byl Denis, teď uvidí ve videu, že to byl Denis. Takže, snad si užijte z toho videa, jestli chcete part 2, jak já a Denis posíláme víc lidem, kolik lajků mají dát?
999, tak dejte 999 lajků. My se s váma loučíme, lidičky, snad si užijete to videjko. No. A dejte odběr hlavně jemu, protože já jsem vůbec nečekal, že přispěje v tom videu. Takže děkuju, cením tě fakt. Běžte mu dát odběr, tady to máte v linku, máte to v komentářích. Protože my vydáváme stejně videa, když vydávám já, tak vydávám on, já vydávám já. Takže já jsem si užijete to videjko, nezapomeňte like, odběr a zvoneček a začneme celý videjko. Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hang, and I guess it was a miss. The picture I paint is never gonna change, RPG, we gonna win. Spending this cash, we'll run to the back, we can do this shit all again. Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my